Takže vítam vás u našeho ďalšieho rozkecáno. Zdraví ťa úderná dvojica Vilko a Práža. Čau Práža. Ahoj. No a dnes máme opäť kopeť tém. Začíname vlastne Baleom, potom tu máme Šikyho, Getseho, Argentínu, máme tu Benfiku, Icardiho, dokonca aj Southampton a Atalantu. Čiže je to dosť pestré. Začneme vlastne rovno Baleom. Však? Yes. A jedeme poprvý na kameru, kdo si nevšim. Jo, jdeme na kameru. Takže kdo neviděl, dejte nám vědět do komentářů, jak se vám to líbí. Chcem teďka jet takhle ty podcasty tady na YouTube takhle na kameru, rozdělíme si každý půlku obrazovky a uvidíme, jak to budeme dělat i v těch týmových nebo v rozhovorech. Ale aby to bylo, i pro vás trošku, aby ten nekoukáte prostě na prázdnou obrazovku, tak ať vidíte aspoň nás. Můžeš Bale. Ok, jdeme Bale. Bale chce ukončiť kariéru v Reále Madrid. Agent velského futbalového reprezentanta Gareta Balea odmietol návrat krídelníka do Premier League. Podľa jeho slov chce 30-ročný útočník dohrať kariéru v Reále Madrid. O budúcnosti Balea v Reále sa špekuluje už niekoľko sezón. Spomína sa jeho komplikovaný vzťah s vedením, spoluhráčmi či trénerom Zidanom. Bale od príchodu v roku 2013 Tottenhamu za vtedy rekordných 95 miliónov eur vyhral s Reálom 4-krát Ligu majstrov, 3-krát majstrovstvo sveta klubov, 2-krát Európsky superpohár a raz La Ligu aj národný pohár. Má tam pekný život. Nevidím dôvod, prečo by nemohol ukončiť kariéru v Madride. Vždy som hovoril, že je tam šťastný. Je to jeho život. Aj finančne je zabezpečený do konca života a jeho deti či vnúčata. Citovala BBC agenta Barneta, ktorý dodal: Nemám ani potuchy, ako by mal teraz cenu. Jeho plat je pomerne vysoký. Vyhral už takmer úplne všetko na svete. Okrem titulu majstra sveta, no keďže hrá za Wales, niektoré veci sa proste dosiahnuť nedajú. Takže návrat do Premier League je len nepravdepodobný, nemyslím si, že by práve toto chcel v tomto momente. Je šťastný, že môže hrať za Real Madrid, povedal ten agent Barnt. No a čo sa týka nejakých ďalších štatistik, máme tu, že Bale pôsobí v Reále od toho roku 2013. V 249 zápasov dal 105 gólov, 67 asistencií, no a aktuálna zmluva mu končí v roku 2022. Čiže podľa teba Bale ostane v Reále alebo neostane? Tak má smlouvu ještě na 2 roky, asi spokojený kluk, peněz má dost, fotbal pro ní není priorita. V momentě, kdy pro ní není priorita fotbal, tak asi OK, mně osobně to smysl nedává, protože prostě radši bych hrál fotbal, ale asi už je spokojený, víš, možná ztratil motivaci, už nemá komu co dokazovat, možná se i bojí vrátit zpátky do Premier League. Víš, on odešel s tím jménem, že byl hvězda v Tottenhamu. A co když by se teďka vrátil a neprosadil by se? Víš, takže je to takové, že myslím si, že jako neskončí kariéru v Reálu. Klidně, že tam on pravděpodobně tam zůstane do toho roku 22, to znamená, že ještě 2 další sezóny, ale potom si myslím, že půjde, víš, hrát někam do Ameriky. Amerika si myslím, že by dávala v jeho pohledu smysl, protože tam by byl pořád za hvězdu. A nemusel by už nikomu moc co dokazovat. Já si myslím, že on už na to nemá motivaci, aby někomu ještě nějak extra něco dokazoval. No. Asi ano, já si to těž nějak tak myslím, ale pro mě je to dost ľúto, jakože. Je to obrovská škoda, byl hvězda, obrovský talent, vynikající fotbalista. Je to škoda, je to obrovská škoda, já si pamatuju v Premier League, byl famózní. V Reálu podle mě nikdy nehrál tak dobře, ani v těch prvních sezónách nehrál nikdy tak dobře, jako hrál v Tottenhamu. A byl v tění Ronalda, to třeba povedať. No jasně, samozřejmě. Ale ten Newcastle bylo fajn varianta. Dávalo by to smysl, ale musel by mít motivaci znova něco dokázat. V momentě, kdy už nemá tu motivaci, tak je hotovo. Víš, je hotovo a on do Newcastle by to pro něj byl risk, ale zároveň by tam mohl být fakt ta velká hvězda a ukázat na ostrovech pro lidi, by mohl být pořád modla, pokud by se mu tam dařilo. No jasné. Víš, to, že ho v Madridu nebudu mít rádi, to může být jedno, on prostě bydlí na ostrovech, stejně se potom vrátí na ostrovy. Víš, takže je to škoda, ale nechci jít do nějakého risku. Ale myslím si, tohle je prostě otázka motivace. No v momentě, kdy nemáš motivaci, tak co chceš dělat? Víš, nic, to už. On podle mě bude vyhledávat už iba taký ten priestor na život, kde se mu to bude páčit, víš. Kde si bude moct pinkať gól, bude tam teplo a bude si tam dobře žít. Mm-hmm. A to Anglicko asi nie je. Nie, že by si tam žilo zle, ale prostě to počasí a všetko sa na Španělsko nechytá.
No jasně. A zároveň ty zápasy tady prostě hraješ proti týmu, který je poslední a není to jednoduchý. Dostaneš na kopáno. Není to jak ve Španělsku. Je to prostě v tomhle pohledu jednodušší. Určitě. No a Real se nezbaví platu na úrovni nějakých 350 až 400 tisíc. Brutál. Brutál. Těž asi nebudu nadšený, no. No to určitě ne. No. Siber, kolik ten Bale reálně vyšiel za tých kámo. 7, 9 rokov, které tam plánuje jakože strávit? On dostává 600 tisíc euro týdně. Kolko? 600 tisíc, nebo 600 pade, nevím teďka. To fakt? Mhm. Však jsme se koukali na manažerovi, že jo? Jak jsme si říkali, že bychom teoreticky dali Barca Real, tak Bale je nejlíp placený v týmu po odchodu Ronalda a dostává 650 tisíc euro týdně. To znamená, že měsíčně je to nějakých 2,5 milionu. Počítám okay. správně. CCA, necelých 2,5 milionu měsíčně. Euro. Vem si, že to znamená, že ročně to je kolik? 20, 30 milionů? No nějak tak. Něco okolo, jo, 30. No něco okolo 30 milionů. Keď má 2,5, tak je to 30 rovných. No. Takže ty piče, abych mohl chodit do školy zase. Takže 30 mega ročně je stojí. Jenom jako na platu. A to se nebavíme o nějakých bonusech a tak dále. Bonusoch, vítězstvách v lige. Přesně tak, tam byly další bonusy. Plus on stál nějaký kilo necelý. A takže hrozně moc, já nevím, třeba 200 milionů. Bez bonusů samozřejmě, bez bonusu. Hrozně. To je hodně. No to je hodně. To je ale to. Zase, víš, jako v momentě, kdy hrál dobře, tak je to v pohodě, že on dostal bonus, protože hrál dobře. To je v pohodě, ale on teďka dostává, reálně ho stojí, nebo Real to stojí 30 mega za to, že on tam nic nedělá, on dělá jenom problémy. No, doslova. Jako doslova problémy. Víš, že to není ani hráč, který by si řekl, OK, dáš mu větší plat, on aspoň motivuje ty mladší. Naopak on, víš, že čím tímhle nebude motivovat ty mladší, aby prostě makali na sobě víc a tak. Mm-hmm. Je to prítěž prostě. Určitě. Přítěž za 30 mega ročně. Finančná a ještě je v kabíně. Jo, jo, určitě. No. Trojka. Lipsko na Šika nemá dostatek financí. Přestože má v A týmu nabitou konkurenci, jmenovat můžeme například ofenzivní zbraně Wernera či Poulsena, ve dvoučleném útoku se již pomalu našel trvalé místo. Zlomový pro něj byl začátek prosince, kdy se odprostil od zranění kotníku a začal střílet góly. V ligové soutěži jich letos stihl nasázet 9, přičemž branku zapsal v obou posledních zápasech proti Hertě i Kolínu. Opce na trvalý přestup je v hodnotě 29 milionů euro a pro Šika, nebo respektive pro Lipsko, je to momentálně částka, kterou nechtějí zaplatit. A takhle, víme, jakým způsobem funguje Lipsko. Oni prostě nechtějí dávat extra hodně peněz do přestupu a mají jinou politiku, takže 30 mega za hráče, zvlášť v momentální situaci, je fakt hodně. A je tady i přímá řeč trenéra Lipska. Doufám, že se dokážeme kvalifikovat do Ligy mistrů, ale ani v takovém případě nevidím šikův přestup jako realizovatelný. Máme pro léto připravený úzký rozpočet, který musíme respektovat. Pokud navíc nikoho neprodáme, nebudeme moci ani nakupovat. Tak to prostě je. Takže jednoduše, pokud neodejde Werner, Šik by neměl přijít, nebo minimálně na něj nebudou finance. Jo. Ono se bavilo okolo nějakých 25 mega, že by to Řím trošku snížil, ale ani tak to nevypadá, že by ho Lipsko koupilo, což on dává smysl, protože Páťovi kolik? 25? 24? 25? Bože, 24 se mi zdá. No, a Lipsko prostě funguje tím stylem, že oni chtějí levně nakoupit a draze prodat. A ne, že by 25 bylo nějak hodně, ale ono v momentě, kdy ti je 25, tak potřebuješ nějaký ty 2-3 roky, aby se stal jako fakt tou hvězdou v Lipsku a potom tě můžou střelit dál. Jenomže Páťovi za 3 roky bude 27. Ne, že by to bylo hodně, ale je to jiný, když koupíš 20-letýho hráče a potom ho chceš prodat ve 23 letech, kdy už je jakoby hvězda. Něco jako je teďka Werner. Víš, Wernerovi je teďka 24 a teďka je hvězda. A každý ho chce. Každý chce Wernera. Protože je mu 24, dlouhodobě dává góly a je za relativně dobrou cenu. Mm-hmm. Takže a je tam o to, že prostě ty, jak keď predáš Wernera, dajme tomu za tých 55, či koľko tam je ta výkupka, alebo 60, 60, tak potrebuješ nájsť za neho náhradu. Ale takú náhradu, že prostě
ktorá bude dávať, nehovorím, že toľko gólov ako Werner, lebo takého hráča asi nenájdeš momentálne vo svete, ktorý by splnil tie požiadavky do Lipska, ale dal Páťa aspoň približný počet gólov ako Werner? No nedal, vieš. No to ne, ale zase na druhou stranu, ja si myslím, že Páťa má určite potenciál dát 20 gólů ročne. Ale je to o tom, že on teďka byl číslo 2, on pracoval vlastně jakoby na Wernera. Mm-hmm. Víš, sice hrál v základu, ale vždycky to má, že jeden ten hráč je číslo 1. Takže já věřím tomu, že Páťa určitě je schopný dávat 20 gólů ročně. Určitě. Jo, ale otázka je, že či radši nenajdu nějakého 21 ročného, alebo 20 právě ročného, který bude mít tiež ten potenciál, dají za něho možno o 15 milionů menej. No. A o 3 roky ho strelia za oveľa väčšiu raketu ako Šikyho. Jako 15 miliónov menej by bolo 10 miliónov, to je asi ako nereálne. No ale ja som myslel štýlom niekoho zo Salzburgu, vieš, proste niekoho vyťahnuť. Mm. Nehovorím, že bude dávať góly hneď. Takhle, asi co sa týče Lipska, tak by to možná dávalo smysl, ale ja osobne, kdyby odešiel Werner, tak ja bych do Patrika šel určite, s tým, že bych práve vzal niekoho mladýho. Dej mi tomu, že máš 50 mega, tak já bych investoval 25 do Patrika a 25 do nějakého mladého, který mu je mezi 18 a 20. A hrál bych je dva spolu. Jo. Takže uvidíme samozřejmě, co se stane v Lipsku, uvidíme. Na druhou stranu můžou to být i nějaký hry, ale víš, jakože chceš snížit cenu. Řím ho prostě musí prodat, je taky dost důležitý říct, že Řím ho musí prodat. Ono dost je taky možný, že prostě se za měsíc nebo za dva měsíce se ten přestup reálně uskuteční, ale ta cena bude třeba 18 nebo 20 milionů. No tak za 18 milionů Šiky to by bylo jakože fajn business. No jasně, to by bylo vynikající. Za mě i za 25 mega je za Patrika odpovídající cena, která není vůbec přestřelená. Za mě je naprosto vzhledem k tomu výkonu, vzhledem k těm výkonům, tak za Patrika 25 mega je úplně v pohodě. Jo, určitě. 25 je fajn. Přesně tak, má 24 let, víš, furt je tam ten potenciál. Jenom u toho Lipska se na to musí koukat trošku jinak, protože Lipsko má trošku jinou filozofii, než jsme zvyklí no prakticky u jakýhokoliv jiného klubu. No právě. Kto ví, možno mají někoho vyskotovaného, někoho mladé, těžko povedat, no. Ale Rím ho bude muset predat a teraz komu ho predají, víš? Právě. A je dost důležitý i říct, že Nagelsmann ho chtěl už do Hoffenheimu, takže Nagelsmann ho určitě chce, Patrika, on si ho chce nechat. Zvlášť když teďka prostě posadil Poulsena, že jo? No. Takže to je reálně hráč ze základní sestavy, teď nekupuješ žádného náhradníka, kupuješ hráče základní sestavy. Takže já věřím tomu, že by se tam prosadit mohl, nebo ne, že by se mohl prosadit, ale že tu cenu by za ní mohli dát, akorát si myslím, že se to sníží na nějakých 18 až 20 milionů, kvůli tomu, že Řím ho bude muset prodat. Hele, jediný, čeho se bojím, aby nepřišel nikdo z Ruska a nenabídl těch 25. No. Víš, a potom Patrik tam třeba ani nebude chtít jít, ale Řím ho bude tlačit do toho, aby vzal tu nabídku za 25. Lebo Řím bude těž potřebovat brutální prachy. Takže toho se trošku bojím, víš, aby nepřišel nikdo, tak mně se hrozně líbí v tom Lipsku, že je v týmu s koncepcí, je v týmu, který hraje stylem, který jemu vyhovuje a pro Českou, celkově pro český fotbal je to super. A má šanci dostat se potom do většího. No jasně, velkou šanci, právě. Že Lipsko není tým, kde ho budou chtít nechat, aby do 30 tam hrál. Oni budou chtít, aby tam byl 2-3 roky a potom šel fakt do top klubu, úplně do top klubu. No. Takže tak, jako za mě nejhorší varianta je, aby se vrátil do Lipska. Teda do Římu, sorry. Ako vrátil do Rýmu a tam akože reálne pokračoval s hraním? No jasne, to nechtěl bych. Prostě Řím není klub, který je... Vlastně Řím je jeden z těch klubů, kde neví, co chtějí. No, tam se toho těž prostě dalo fakt veľa prostě. Víš, hrajou různým stylem, ani vlastně neví, jakým stylem hrajou. Jo, tam ho zase budou spát na křídlo prostě. Nedávalo by to smysl určitě, ne? Ale může se to samozřejmě stát, oni si řeknou, hele, minimální cena bude 20, třeba. Myslím si, že pod 20, jako ty vole, kdyby ho prodali pod 20, tak nejsem si jistý. Oni si řeknou, hele, v Lipsku hrál dobře, pojďme mu tady dát ještě rok šanci, Patrikovi, víš, v Římě. A že dáme ho buď 25 nebo nic a zůstane tady. Což se taky může stát a mě z pohledu Říma by taky nedávalo smysl ho prodat za míně jak 25. Já bych se ho radši nechal být v kůži Říma. Víš, než ho prodával. A myslím si, že v Rýmě se dělali nějaké změny, ne? Lebo to záleží od toho, že koho budu mít jako trenéra. To je podle mě dost podstatné povedať. A Džeko taky stárne, že jo? Takže taky no právě, víš, oni možno rátají s tím, že se fakt může Šiky vrátit, víš, to, že odišel stamať a hrál tam zle, respektive
No, hrál na křídle hlavně prostě. Jo, jo, ale prostě ty výkony nebyly také, jaké oni očekávali. Sice, OK, nechápem, čo ostali očakávajú od útočníka, keby hrať na pravom krídle. Ale teoreticky možno zmenia koncept, niečo sa zmení, dostane šancu, chytí sa a bude hrať v Ríme. No. To neznamená, že musí prestúpiť. No. Jako možnosť to určite je. Určite je tam tá možnosť, ale ja bych ho hodne rád videl v Lipsku. Jo, určite. To Nemecko mu sadlo pre mňa dosť dobre. Souhlas. Môžeš ďalší. A ještě jenom, já se k tomu ještě se k tomu vrátím. Ono, to, že mu sedlo, já bych ani neřekl, že mu sedlo Německo, jemu prostě sedlo Lipsko, jemu sedl ten herní styl. Já si myslím, že kdyby podobný, nebo kdyby ten tým hrál podobným stylem v Itálii, tak by to vůbec nevadilo. Že já si nemyslím, že pro Patrika, že to je tak, že v Německu bude hrát dobře a v Itálii ne. Já si myslím, že pokud se bude hrát ofenzivním jakoby herním stylem a bude ten tým reálně chtít hrát fotbal, být aktivnější, Tak mu to bude sejít i v Itálii, ale to by se v Římě musela úplně změnit celá koncepce, jenom takový dodatek nakonec. Respektive, mala by to mít aspoň nějaká koncepcia. No, tak no. OK. Getse by se presadil v La Ligue. To si myslí jeho reprezentační kolega, brankár Marc-André Ter Stegen, který působí v Barceloně. Getse definitivně opustí po sezóně Borussiu Dortmund. U žlto-čiernych sa autorovi víťazného gólu z finále MS skončí platnosť kontraktu. Tu sa zastavím, mne sa strašne páči, ako sa ten gól stále proste vracia, vracia, vracia. A vieš, a že celá tá kariéra je postavená ako keby na tom góle? Alebo on z toho gólu žije už 6. rok? No, akože takhle, ako celá kariéra ne, pretože on bol fakt famózny predtým. No, ako... Ale on bol famózny v letech třeba, neviem, jestli sa úplne nespletu, ale 2009 až 2012. Mhm. Byl fakt vynikající, Getse. Ale ja som vám to chcel akože podotknúť, že... Vieš, keď máš napríklad nejakí sú hráči v štúdiu a tak a vyletí teraz napríklad, že Gary, alebo že Ryan Giggs 13 titulov v Premier League alebo niečo a pri Getse mu úplne vyskočí kolónka Mario Getse dal gol vo finále MS. A samozrejme má asi ty 3 tituly z Bundesligy, že jo, pod Pepkem, ale chápu ten point. Akože ten gol asi, no, dobre, poďme ďalej. Po rozhodnutí odísť z Borussie sa o jeho služby začína uchádzať niekoľko klubov. Medzi nimi médiá spomínajú Hertu, Nice, Milano, ACčko, Lazio. Kluby zo španielskej ligy zatiaľ neprejavili interes. Mario je hráč, ktorý dobre ovláda loptu. Určite by sa španielskej lige nestratil. Je do ofenzívy veľmi platný hráč, povedal Ter Stegen. 27-ročný stredopoliar sa do materskej Borussie vrátil v roku 2016 po pôsobení v Bayerne Mníchov. V profesionálnej kariére si oblekol dres iba týchto dvoch klubov. No a čo týka jeho úspechu, tak má tam 5-krát titul v Bundeslige, vyhral aj tie majstrovstvá sveta, kde dal gól vo finále, keby ste nevedeli. No a taktiež vlastne vyhral v roku 2011 ocenenie Golden Boy. Čiže toľko náš Mario, ktorý... Ale třeba čísla má skvělý, pokud se podíváme třeba jako na Bayern teda. Víš, že on v tom Bayernu fakt má 114 zápasů, 36 gólů, 24 asistencí. To není vůbec špatný. To máš 50, 60 dokonce. Víš, že máš prakticky v každém druhém zápase si připsal aspoň nějaký bod. Ať už gól nebo asistenci. Uh-huh. Ale tam prostě byl problém, že po tom návratu už... Len otázka, jednak... ako to byly rozložené ty góly a ty asistencie. Taky point, no. Je pravda, že on hrál často v útoku, no. Ale myslím si, že v tom Bayernu jako on nenaplnil ten potenciál. Ale nebyl tam tak tragický. V momentě, kdy se vrátil do Dortmundu, tak fakt šel jako extrémním způsobem. A on tam mal ještě nějaké ochorenie, nějakého metabolizmu, alebo čoho? Je to možný, no. Něco také už vážnější a tomu asi těž nepridalo. Každopádně, co týká týmu, tak keď se bavíme o La Ligue, tak on může jít do týmu od 5. místa nižšie. Jo a hlavně, proč by ho někdo bral s jeho platem, když můžeš mít hráče, který bude mít bez jakýchkoliv nadsázky 5x menší plat? A se bude stejně kvalitní. Protože jako plat Getseho je 200 nebo 170, teď nevím jestli 220 nebo 170 tisíc euro týdně. To je nepředstavitelný pro jakýkoliv klub mimo Ligu mistrů ve španělské lize. Tohle si můžou dovolit kluby v Premier League. A i tam hodně těžko. Vem si, že i kluby v Premier League, tak dobře, týmy jako West Ham OK, tam si to třeba nějakých 5 hráčů může mít takovej plat. Jakože víš, že fakt ty nejlepší z toho Everton. No, Everton.
ale reálně dovedeš si představit, že klub jako Sevilla dá někomu 200 tisíc, to by fakt muselo být superstar, ale Getse by měl problém vůbec se dostat do základní sestavy třeba v Sevilla nebo ve Valencii. Ani nevíš, no, jestli by se tam vůbec dostal, ale to byl suverénně nejlíp placený hráč. Což no, nedává mě, vůbec ale žádný smysl. Podle mě, keď Getse si chce najít nový klub, tak on sám musí vědět, že prostě s tím platem musí jít brutálně dole. No extrémně. A to ne o polovinu, to více jak o polovinu musí dole. Prostě 70 tisíc max. No a to ještě budou hodně štědrý, pokud mu někdo dá 70 tisíc. Jako. No. To je ale myslím si, že nějaká ta ranec peněz, ale. Ta Herta například, proč nie? No spíš proč jo. Ale to je taky ten tým, kde si ho viem predstaviť. Proste taká tá úroveň, vieš, že Herta... To jo, ale pokud majú nejaké ambice, tak proč by brali vymřelýho Getseho? Ale proste on nemá na, poviem, nemá na tým typu... Ja neviem. Tu píše Lazio. Že sa o neho zaujíma. Podľa mňa... Prečo? Takže nemá meno, na nich. Meno, víš? Marketingové možná, to dáva smysl. Víš, že marketingové. Marketingové. Proste... Getse. Tak on má docela jako jméno, Mario, podle no, mě. No, lebo dal gól vo finále mistrovství světa. No, ale on reálně díky tomu má jako velký jméno, on je jakože... Kdy, já bych si dres Getseho nikdy nekupil. Tak já taky ne. Ani nijak, aniž bych se mu nepostavil. No to taky ne, ale v Německu třeba jo, víš, že v Německu on fakt jakože je. A víš, ono to může být tak, že prostě Lazio třeba má teďka nějaký jako hype, jsou dobrý a pokud by se chtěli nějak zviditelnit nebo říct o sobě víc v Německu, tak teoreticky by to smysl dávalo, ale já bych takovýhle věci prostě nedělal. Pro mě je primární to, jak to funguje na hřišti. Víš, a podpíšeš Getseho a posadíš Alberta? A tak nejseš úplný idiot, že jo, proč bys to kurva dělal? No, vravím, no a proč by šel potom Getse právě do toho? A tak to je hráč na lavičku, tam jako to nemůžem vůbec v žádném případě bavit, že by to šlo do základu, v Láciu, Unreal, nemožný. Nemůže posadit Alberta, to je... No, to sa, to vieš, a pôjde na lavičku. Nepôjde, on bude chcieť hrať. Tak to môže ísť tak maximálne... Paderborn? Do Cagliari. No, určite, proste to bude brutálny prepad. Ale no, že určite, fakt mega brutálny. 100%. Argentína by těžila z přestupu Martinéze do Barcelony. Sportovní ředitel milánského velkoklubu se nedávno vyjádřil, že jediná cesta k Martinézově koupi vede přes výkupní klauzuly. Ta v hráčově aktuálním kontraktu činí 110 milionů euro, její platnost však končí již 15. července, což je za měsíc a pár dní. Potenciální zájemci, včetně Katalánců, tedy musí jednat bez zbytečných průtahů. Pro nás by byl Martinézův přestup do Barcelony výhodou. Spolupráce s Lionelem Messim i na klubové úrovni by mu jistě prospěla, řekl trenér argentinské reprezentace. Stále se však jedná o mladého fotbalistu, má se co učit. I v Barce by musel nejdříve zabojovat o místo v sestavě. Lautaro potřebuje čas, aby se vypracoval na úroveň svých krajanů typu Sergio Aguera. Má před sebou zářnou budoucnost, ale musí se ještě zlepšit. Uzavřel Scaloni, což je trenér Argentiny, rozhovor na tohle téma. My už jsme to tady řešili víckrát. Pro Argentínu by to bylo super, pokud by tam šel, bylo by to skvělý, sehrál by se s Messim a tak dále, určitě by herně vyrostl. Pro Barcelonu by to nějakým způsobem smysl dávalo taky. Ale... Mělo se to takhle. Nevím, je to furt jako velký risk, jakože dávalo by to smysl z toho pohledu, že je mladý. A Barcelona, jak už jsme to řešili v minulém podcastu, má problémy s tím, že spoustu hráčů tam je starý. Prestarnutý, no. Takže z tohohle pohledu by to dávalo smysl, že by prostě nahradil Suáreze. Jenomže máš tam prostě to... Hele, v první řadě přestup Griezmana byla prostě píčovina. Jo. Ale brutálna. Protože on už tam šel v momentě, kdy mu bylo zase 28, jo. A to je tím, že ty kluby nepřemýšlí dlouhodobě vůbec, ale absolutně. A v tenhle moment bych ten přestup Lautara pochopil primárně z toho důvodu. Že je mladý a on už teďka zatím nemá na základ, ale v momentě, kdyby se střídal s Griezmannem, tak si to dovedu představit s tím, že Suárez by odešel. Kámo, ale střídat se s Griezmannem, prostě ty máš na lavičce 120 milionového alebo 110 milionového hráča. Máš, ale jak jinak to chceš udělat? Nebo prodat toho Griezmana taky, prodat prostě Griezmana i Suáreze. Prodat oba dva a koupit Lautara a levý křídlo. To je ideální řešení za mě.
Jo, alebo keď chceš si Suareza nechať, že má 34 rokov, tak jedině jako káver. OK, teoreticky taky možnost. A prodat teda Griezmana. Protože prostě akože predať Suareza to je iba plat. A no, Suarez prostě nastřelal těch gólov v Barcelone strašně veľa. A možná je on sám si uvědomí, že OK, že můj čas sa kráti, že musím aj rátať s menším akože priestorom. Hej, ale akože mať Griezmana a Lautara v jednej zostave, prostě mať 110 miliónového hráča, 120 miliónového hráča, o Dembele ani nehovorím, na lavičke, tak to je za mě jakože... To je crazy, to je crazy, ale jakože dávalo by mi smysl prostě v momentální situaci prodat Griezmana a vzít tam Martineze, Lautara. Asi jo, protože Griezmana, za kolik prodáš Griezmana? Za 80, za 90, teďka? Kdo by ho koupil, to je další věc. Kámo, Paříž. Myslíš? Jakože... Bylo by to na hraně. Za Neymara? Já si to by museli přijít na 4-2-3-1, že jo? Na desítku, že by ho vzali. Mm-hmm. Což by bylo jako brutálně ofenzivní, no. A nedovedu si to jako nějak moc představit. Teoreticky dovedu si Griezmana prostě, ne že bych ho chtěl, ale dovedu si ho představit v United. Jo, není tam... pořád starý, číslo jedna, pro něj super přestup. Dovedu si ho představit v Chelsea. Číslo jedna, výborný kauf. Dovedu si ho představit v Interu jako náhrada za Lautara. Proč ne? Víš, dovedu si představit i takový přestup, že Griezmann plus 30 mega a přitáhnou Lautara z Interu. Já rozmýšlám ještě nad tím PSG, jako si povedal, že jako by to vlastně hráli oni. No museli by hrát 4-2-3-1. To by museli hrát, že Icardi, protože oni už koupili Icardiho, že jo? Jo, to je myslím, že další, alebo o dva témy, to máme ďalej. Takže vlastně Icardi v útoku, s tím, že Griezmann pod ním. Mbappé zpráva. Mbappé zpráva Neymar, jako to je asi nereálný podle mě, to je asi nemožný. To by fakt se muselo počítat s variantou, že odejde i Neymar. Jo, to by muselo být nějaký change prostě, že Griezmann za Neymara. Ale stejně, kam bys to tam potom dal? Dole, ale nebudeš dávat Griezmann. Právě, že on je právě stále pod, že kde by si ho dal? Ale teoreticky potom bych si dovedl představit 4-2-3-1 s tím, že vlevo by byl Sarabia a měl by prostě defenzivnější úkoly. Tak trošku jak to funguje ve Francii. Víš, že tam levý křídlo hraje Matuidi často. Jo, že prostě tam zběhá do toho křídla hore a... No. A nebo prostě i Lemar je taky jako o dost defenzivnější. Ale víš, takový ten hráč, který... Protože Sarabia je taky napůl křídlo, napůl ofenzivní záložník, takže něco takového, že bude to něco trošku jako takový Di Maria post. Di Maria prostě, jako jsem povedal. Teoreticky by to mohl být přímo Di Maria. No, ale ten už je někde nejmladší, ale teoreticky jo. Mm-hmm. Jo. Takže takovýmhle způsobem, že by to bylo takový hybrid 4-2-3-1, 4-3-3, dovedu si to jako hybrid představit. Tam by ten Di Maria musel odmakat strašně vela. No jasně, hodně. Ale dovedu si to představit, ale větší smysl určitě by dávala Chelsea, United, Inter. Tyhle tři kluby by mi dávaly. Ale zas pre Barsu úplně jakože good deal, vieš. Prostě zbaví se prebytočného útočníka doslova, kterého vlastně ani do útoku nedávají. A přitáhneš světové ľavé krídlo v podobě Neymara a vyřeší svůj problém, no. No dobře, ale Neymar bude třikrát tak drahý jako Griezmann. To je potřeba. Jo, ale aspoň se zbavíš nějakých 120 milionů. To 100. Jo, ale kámo, neprodáš ho za kilo Griezmana už teďka. To je podle mě... Víš, vem si jeho výkony za poslední rok. On, to, že hraje na levém křídle, jenomže mně přijde, že půlka lidí ani z těch, co dělají v těch klubech, to nechápou, že on hraje špatně, že hraje na levém křídle. Oni to prostě berou, že měl špatnou sezónu. Jo, pozru si na staty, načítají v médiách, že prostě Griezmann hraje slabo, chceme ho predaj, blablabla. Urobí si mienku a nejdu do hlubky a zjistia, že OK, že možná keby hral na ľavom bekovi, tak by to ani neriešili, prostě nedal 16 gólov a 35 asistencí, tak je slabý. No, to asi jakoby řešili, že by to byla obrana, ale chápu ten point, prostě on jakoby hraje v útoku, jakoby. Jo, prostě ani riešia, kde, čo, no, ako. No, přesně, oni neřeší, jestli je to útočník, nebo, víš, jakože nebo levý křídlo a tak, no, takže, což je jako úplně retardovaný, ale je to jako realita, je potřeba s tím pracovat, takže. Ale za stopé je, že bol by vo Francúzsku, doma. Mali by svojho Francúza, takého, ok, mají Mbappého, ale mali by tam dalšího Francúza top kvality. Jakože smysl by to asi dávalo, ale mě by z pohledu klubu by trojce Chelsea, Inter, United, jeden z těchto tří by dával jako největší smysl. Protože tam by byl top číslo prostě jedna. A v Interi by si ho dal jakože k Lukakuovi, alebo na tu... Ne, k Lukakuovi, s tím, že prostě... Lautaro preč. No.
Tak počítám s tím, že Lautaro tam nebude. Samozřejmě, když tam bude Lautaro, proč by brali Griezmana, to je nesmysl. To já no, počítám jasné. S tou variantou, že Lautaro půjde do Barsy a v ten moment se tam uvolní místo a potom by dávalo smysl brát Griezmana. Jenom je potřeba taky přemýšlet nad tím, že Inter ho podle mě nezaplatí platově. Griezmann má třikrát takový plat jako Lautaro. Momentálně. A už Lukaku mali brutální problém. No, a to Lukaku má poloviční plat od Griezmana. To je potřeba jako si říct, protože ty platy. A to ještě přišel z nimi Eriksen, který bude mít tiež dobrý plat. Právě. Takže... Ale zase možno budu v Lige majstrov, rozpočet se možno trošku navýší. To byly i letos, ne? Byly i letos v Lize mistrů. No, a vlastně oni boli. No, víc oslav. Byli, no. Tak asi se rozpočet nenavýší. No, takže jako... Nevím, no a jako investovat... Oni to, co by ušetřili těch 30 mega, nebo 40, jaký by mohl být rozdíl mezi platem Lautara a Griezmann, nebo ne platem, ale a Godin? Cenou. Godin, no dej, ale místo něj přijde ten někdo... Ten bude mít těž dobrý plat. To jo, ale místo něj přijde někdo jiný, že jo, víš, jakože... Hele, takhle, asi nějakým způsobem by to vzali, ale když si to vemeš, budeš chtít Griezmana s takovýmhle obrovským platem, nebo se podíváš po někom jiným, kdo bude ještě mladší? Víš? Lebo ještě nezabudeme, že stále platia aj plat Sanchezovi například. Mm-hmm. Takhle. Sanchez má brutálny velký plat, oni, mm-hmm. oni platia myslím 170 tisíc. Mm-hmm. Ale 170 tisíc je raketa. No to jo, jenomže Griezmann má taky 6 kill, že jo. Griezmann má 600 tisíc. Jo, on se snažím nějako zbyt ten plat dole. Takhle, ono dostaneš se jakoby k tomu platu. Tam není problém, že by ses k tomu nedostal, protože jak jsi říkal, odejde Lautaro, odejde Sanchez, odejde Godín. A tyhle no. tři, je to vtipný, ale tyhle tři dohromady dají plat Griezmana. Jo, tak, no, tak jsem se to nějako snažil jakože nějako zredukovat. Protože Lautaro má nějakých 120, myslím. Alexis má 170 v Interu, nebo Inter mu platí 170. Myslím, že 170, nebo nějakou Godín, polovicu, alebo tak nějako. No a Godín 200 pade. Což znamená, že dohromady plus minus je to nějakých 600, no možná něco pod 600, to je jedno, ale plus minus 600. Takže dejme tomu, že Griezmann půjde dolů s platem a půjde na 500 třeba půjde s platem. Jo. Že bude muset jít aspoň trošku dolů. No to určitě. Ale i tak řekneš si, ty vole, OK, tak budu dávat, ten plat mám. Jenomže to, že odejde Sanchez, znamená, že ty nemáš žádného náhradníka do útoku. Je tam jenom mladý Esposito. No a nikdo víc. A nikdo další. A ty budeš chtít někoho jako náhradníka, protože hraješ na dva útočníky a potřebuješ tam mít 4, že jo. Takže za mě... A ten Esposito má stále iba 17 rokov a... No, právě. Dokopy nic neukázal ještě. Právě. Dohral 3 zápasy. Teďka si jako říkám, že já osobně bych do toho nešel být Interem. Zbytečně obrovský plat, prostě Griezmann má momentálně obrovský plat a já osobně bych to radši investoval do třech hodně kvalitních hráčů. No a já bych to hlavně investoval do wingbacků. Taky určitě. Určitě. A jako prostě... já do útočníka, pro mě by byla priorita útočník. V momentě, kdy ti odejde Lautaro, jasné, když ti odejde Lautaro, tak musíš ho nahradit. Jo. To je tutovka, ale keď se tak všeobecně bavíme akože o Interi, tak OK, Godin ti odjde, toho miesto nahradí ten mladý Bastoni, ale nemáš niekoho nahradníka. OK, možno v akadémii je to možné, že tam niekoho majú, ale ty wingbacki, to je podľa mňa alfa a omega celého Interu. Jo, souhlas. Ste Marco Alonso na jednu stranu. Dával by smysl. Alebo Kostič. Taky. Na pravú stranu niekoho. Stali, z Atalanty tam je myslím šikovný pravý, ak sa mýlim, a okej, ideš na titul, ale teoreticky dať plat 600 tisíc Griezmannovi, 500. Právě to bude velký problém Barcelony prodat toho Griezmana kvůli tomu platu. On kdyby měl 300, tak ho střelíš někde, protože to je plat, který mají fakt jako top hráči, 300 tisíc, jenomže on má dvojnásobek, reálně. Takhle velký plat nemá nikdo v Premier League, 600 tisíc. Nikdo. To nemá ani Pogba, ani De Gea. De Gea má půl mega, že jo? Ten má 500 tisíc, nebo 500 pade, ale to není... A to De Gea je totálně přestřelený, jako v United jsou taky magoři s těma platama, jo? Tam to je no, jako v United a platy, to je... Právě, to je ale vem si, kámo, to. Že Salah bere 200 tisíc. No, jasný. Mané, 200 tisíc. Takže reálně... A to už kontrakt obnovovali. No, a Salah a Mané dohromady... Beru míň jak Griezmann, dohromady. Víš? A protikám, že plat, či zmluvu obnovovali. No, víš, lebo prostě Salah, keď prišiel, on mal reálne ešte menej. OK, on mal vydarenú sezónu v AS Rím,
Ale on si prostě nemohl nárokovat 300 tisícový plat nebo 200 tisícový. No, jasně, jasně, jasně. On má možnost 100. Jo, jo. Mané zo Southamptonu, kolko mohl mať plat? Mané měl víc určitě, ale teďka mají okolo 2 kil, možná 220, že mají. Nevím teďka úplně přesný, já víš, nevím, úplně, vím, že to je okolo 2 kil, nevím úplně, jestli 190 nebo 220, to nevím, ale jo. Okolo 2 kil. Takže ve finále, když je hráš dohromady, tak ale furt mají míň jak Griezmann, že jo. Ten prestup Griezmana, akože, jak na začiatku, nehovorím, že som ho úplne chválil, ale spätne je to proste brutálny fail. Hele, ja si nepamatuju, co som říkal, vraj, preto teďka nechci ty vole machrovať, že som to říkal. Tak ale my sme ten prestup možno chválili, ale s tým, že sme rátali, že proste Suárez bude, buď odíde, alebo bude hrať druhé husle. Jo, hele, ako určite, ale ja doufám, že som to řekl, doufám, že som mluvil o tom veku. Že jsem, a já mám taky pocit, že jsem to říkal, ale nejsem si jistý, že jsem právě mluvil o tom, že ty vole je mu 28 a vím, že berou ho za 120 mega. Vím, že pri Hazardovi jsme to rozprávali, aha. Že jsme rozprávali, že mohli by nájsť za tie prachy, nehovorím, že úplně kvalitnější, protože Hazard, keď odcházal z Realu, tak byl brutální brutál, top. Brutál, jo? Určitě. Ale vím, že pri Hazardovi jsme to hovorili, že za tých 120 miliónov mohli nájsť lepšieho hráča, aj čo týka budúcnosti, pri Griezmannovi si istý nie som. Já mám taky pocit, že jo, ale nechci to tady říkat, že jsem to říkal, ale hele, komu se bude chtít, podívejte se na video s Griezmannem, který jsem dělal a můžete mi to pak napsat na Instagram nebo do komentářů, spíš do komentářů to napište. Jo, ale zpětně je to brutální fail. Jo, jo. To je neskutečné. Já si myslím, že to bylo tak, že my jsme chválili, že je to útočník, že je to náhrada za Suárez, že v pohodě, jo. Ale že prostě ten věk není OK, že prostě oni ho koupili v 28 za brutální cenu. Po sezóně, kterou měl jakože v pohodě, ale nic úplně extra. Mm. Ono se totiž okolo Griezmana furt mluví o tom, že on dával ty góly v Atletiku. Takže ono se na něj koukalo jinak, on nikdy nedal. Kámo, kolik měl Griezmann nejvíc jakože... Prostě nejvíc jako... Gólů? Podle mě nikdy nedal jakože nějakou úplně, víš, že by... Podle mě 20 v Lalige nedal. Kolik? 20. Tebe to asi jo, zase ne. Myslíš, že dal 20? 20, jo kámo, zase, to je zase jakože... Kámo, nie, keď mám taký pocit, že Atletico dá... Jo, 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 dal tady. Měl tej 14-15, měl 22 v Lalize, 15 sezóna taky. Dvě sezóny po sobě měl 22. Ale je to teda 14-15 a 15-16. Pak měl tady... Sezónu, když odcházel, tak měl 15 gólů, 8 asistencí v Lize. Celkově 21 gólů, 10 asistencí, když odcházel. Čo vím, 15 gólů v 37 zápasoch... No okay, to je v Atletico málo, Madrid. Že jo, za 120 mega kámo. A to je právě to, že on se na to koukal, že je v Atletiku. Jo. A Atletico nedává góly. On reálně na poměry Atletika měl, on měl hrozně velký procento vstřelených gólů. Procentuálně. Na Atletico. Víš, že on měl obrovský podíl, on měl, nevím, teďka nechci házet hlavy ty procenta, protože už je to 2 roky, ale vím, že tam měl velký podíl na tom, že spoustu gólů, který dalo Atletico, tak šlo nějakým způsobem přes Griezmana. No určitě šlo. To. Takže práve tímhle... Chválne, či to ešte nenájdeme, to práve hľadám. Uh-huh. Či nenájdeme aj presné percento. Ale ok, nenájdem. Každopádne, ak som v sezóne 18-19, kedy odchádzal, to bola ona. Tak on dal 15, druhý bol Morata, dal 6. Ok, a keď zrátam si napríklad Morata 6, Salniges 4, to je 10, 13, 16, 19... No. 38. Nějaký 40%. 40% a to v tom nemáš asistence, máš ještě 8 asistencí. No, určitě, prostě takže brutálně měla... velký, brutálně velký, brutálně velký. To bylo více jak 50%, to měl podíl na více jak 50% těch gólech Atletika. Což je zase důležitý se na to takhle podívat, že ono si řekneš 37 zápasů, 15 gólů a píču hráč. Víš, takhle se na to zase můžou některý lidi podívat, ale ono je právě potřeba se na to podívat tím způsobem, že OK, 15 gólů, 8 asistencí, ale na druhou stranu více jak 50% podíl na gólech celého klubu. No, prostě pri Atletiku to máš takým štýlom robené, že máš to úplně rovnako, keď ti dá nějaký dobrý hráč v malom týme veľa gólov. Mm-hmm. Prostě pri Atletiku na to musíš pozerať skoro úplně obdobně. Nie, že by Atletiko bolo malý tým, ale prostě tým herným poňatím, aj tým všetkým prostě sú ako keby taký hej klub, ktorý musíš pozerať, že ty vole, on tam dal 12 gólov, že tak to je celkom fajn útočník, vieš. Mm-hmm. Jo, souhlas.
A 15 gólov, alebo 22, to už je akože raketa. Keby dal 22 gólov, ja neviem, Danny Ings v Sotone, tak si povie, že fú, tak ten je akože riadne tlaker. Práve, no. A on to jako dokazoval, víš, že pravidelně. On to dokázal třeba fakt 5 let v řadě tam ty góly dával. Ale keby sme to mali nejako vyhodnotiť, tak podľa mňa, ja si myslím, že neodíde. Ja si myslím, že ne, protože bude hrozně složitý ho prodat, no. Uh-huh. Já bych se ani nedivil, kdyby koupili Lautara a nechali prostě Griezmana vlevo a nekoupili levý křídlo, protože na Neymara nebudou prachy, na ní nebudou reálně prachy. Kde nechci si prachy? To jsem chcel presne povedať, že oni keď kúpia Lautara, tak podle mě to úplně nechají tak, že Lautaro, Messi a Griezmann bude zľava. Uh-huh. Což mě už, když už, je to píčovina, ale když už někdo, tak by mi dávalo smysl radši Lautaro zleva. Protože je prostě pohyblivější, je agilnější, je lepší v soubích jeden na jednoho. A ne, že on by měl být křídlo, v žádném případě ne. Ale pokud bych si měl vybrat jednoho z dvojice Griezmann, Lautaro, koho na křídlo, tak když už, tak toho Lautara. Ale samozřejmě za normálních okolností ani jeden, že jo. Ten moment, keď si představíš, že v Barse hraje na křídle 2 roky Coutinho a potom tam bude hrát Griezmann alebo Lautaro. To je šupa. Ako nahradit Neymara. Jasně, ako dojebat Neymara. No dobré. 6, pojď, Mnichov. Začátek nové mnichovské generácie. Bývalý prezident Bayernu Mnichov Uli Enes sa teší, že klub smeruje k futbalovému titulu v Bundeslige. Uvedol tiež, že tým má pred sebou úspešné obdobie vďaka novej generácii hráčov. Bayern mierí za 8. ligovým titulom v sérii. Verím, že sme na pokraji novej veľkej éry. Máme mladý tým, ktorý sa môže rozvíjať. Myslím si, že toto je začiatok novej mnichovskej generácie. NS skladá najväčšie nádeje do hráčov ako Kimmich, Zile, Gnabry a Kingsley Coman. OK. V týme by rád videl aj Leroya Saného z Manchesteru City či Kaja Havertza z Bayeru Leverkusen. Uvidel však, že pandémia ich príchod zrejme oddiali. No a máme tu nejaké štatistiky. Z 25 hráčov je 14 cudzincov, 12 hráčov sú stabilní členovia reprezentácie, najstarším hráčom je Manu Neuer, ktorý má 34 rokov a 12 hráčom je menej ako 26 let. Neboli rokov. Mm-hmm. Súhlasím s tým, že im rastie nová generácia. Určite áno. Taky souhlasím, ale nemyslím si, že je to až tak žhavý, vzhledem k tomu, že nejdůležitější hráči klubu jsou Lewandowski, Kimmich, Thiago. A Lewandowski mu je 31, Thiagovi 29. Mm-hmm. Čímž nechci říct, že, jako, že je to špatný, Bayern podle mě má skvěle našlápnuto, ale nahradit Lewandowskiho bude obrovská věc. A pravděpodobně to bude největší výzva asi Bayernu. Právě, pravděpodobně to nebude Werner. Nahrazení Thiaga, může se to zdát jako, že ne tak důležitý, ale to bude taky obrovská věc. A jak dlouho? Thiago nebude dílek 3 roky, víš? Ale zbytek klubu mají fakt super jako pořešený. Víš právě, víš co, Kimmichovi je 25, Gnabry mu 24, Zile mu 24, Gorecka má 25. Jo, prostě Komana nepočítám, to se ani nikdy není hráč v základu. To jsem jako nepochopil, proč ho tam vůbec zaradil. Taky nevím, ale... Neuera mají Nibela. Prosím? Za Neuera mají Nibela. Tak, je tam Alphonso Davies, který mu je 19, že jo. Takže mají tady fakt jakože zajímavý hráče a hráči jako právě Neuer, Miller, tak to nahradíš. Miller má teda skvělou sezonu, je potřeba to říct, co má snad 20 asistencí nebo kolik. Tak Millera nahradíš Havertzom, to je jednoduché. Tak, ale pak víš, že hráči právě jako Boateng, Javi Martinez a tak, to prostě nahradíš, to není problém, no. Ale ten problém, největší problém bude leva. A spolu s ním i ten Thiago, protože Thiago není podle mě dostatečně doceněný, zvlášť v Německu není. To je fantastický fotbalista a jeho nahradit nebude sranda, ale určitě souhlasím, že Bayern to má skvěle rozjetý. Myslím si, že příchody Havertze Saného by pravýho ten tým posunuli, jo, a pravýho beka by ten tým posunuli brutálně dopředu. A útočníka bych ještě neřešil tenhle rok, ale ten další, až víš, že začneš řešit útočníka a postupně nějak s tím levou to jako točit, no. A uprostřed hřiště zase Gorecka roste docela dobře. Jako Gorecka ti nikdy nenahradí Thiaga, je to úplně jiný typ hráče. Jo, ale Gorecka je vynikající. A teraz sice já jsem víkendový zápas nesledoval, ale čítal jsem si nějaké tyto články a prostě Gorecka, že byl opět brutálně dobrý. Jakože viděl tu jeho premenu, prostě to je hovedo v středě pola, velké, silné. Souhlas. A dokáže se ještě nabehovat do 16, dávat góly.
striedať, no proste parádny futbalista. Souhlasím, souhlasím. Ale Thiago ho nenahradí. Oni ho možno nenahradia Tiaga, akože ním Tiaga, ale keď to trošku možno upravia, tak ten Kimmich si vezme toho Tiaga a ku Kimmichovi dajú práve toho Gorecku. Hele, dovedu si to predstaviť, pretože ono teďka Miller má sice asistence, ale není to zrovna ten hráč, který by se stahoval do hloubky a tvořil. A Havertz naopak je ten typ hráče. Jo. Takže ono se to tak nějak může jakoby trošku upravit a styl, nebo ve stylu Kimmich, Gorecka, Havertz si to dovedu Presně. Představit. Protože právě Havertz by se stahoval víc do hloubky pole a Gorecka by měl prostor na ty náběhy z druhé vlny. A byl by tam takovej ten bojovnej, silovej, a Kimmich by to celý řídil ze zádu jako ten hlavní mozek, což je teďka momentálně primárně Thiago, no. A takže máš troch Němcov v středě pola, prostě vynikajících futbalistů. A keď před nimi běhal ještě Gnabry s Osanem, máš tam prostě 5 top Němcov v týme. A Werner. A Wernerovi toho jsem ani nechcel povedať. Víš, a to bys měl jenom Německo, kámo. To bys měl... No to už měl reálně 6 hráčů z Německa. A vzadu máš Zileho, jako jasného hráča v obraně. V bránke Neuer alebo Nibel, opět Němci. A ostanou ti vlastně iba 3 německé posty. Ne německé posty. No tak jsem to myslel. Jo? Mně se líbí momentálně, jak to má Bayern. Jak to má Bayern udělaný, no. Je to dobře připravený. Není to v žádném případě hotový. Je to dobře připravený. A uvidíme, jakým směrem to právě posunou, no. Jo. To je podobně jako Real, no. O tom se bavili už. Za mě Bayern to má líp poskládaný, určitě. To fakt? Určitě. V porovnání s Realem? Jako 100%. Real tam má hodně, ale oni mají až moc mladý ty hráče. Právě hráči jako Vini, Rodrigo. To prostě, víš, že tyhle hráči, o kterých se bavíme, myslím v Bayernu, tak ty další za... Už teďka vlastně jsou top. Víš, týpci jako Kimmich, Gorecka, Zile, Gnabry, Sané, to jsou hráči, kteří jsou teď momentálně top a dalších 5 až 7 let budou. Zatímco Vini je hráč, který za 2 roky bude top, za 3 roky možná bude top. Teďka ještě není. Jo. Víš, takže Real to má jako dobře poskládaný, ale Bayern má za mě našlapnuto jako mnohem, mnohem líp. S tím, že samozřejmě, pak Real to může úplně zbombit tím, že oni koupí Mbappého a už se to zase celý úplně otočí, jo, ale víš, ale jako pokud se pojádáme na ten současný kádr, tak Real to má hodně dobře rozjetý, líbí se mi to, líbí se mi tak momentální koncepce Realu, ale Bayern je na tom podle mě líp. Ale musí na to nadvázat obě dva kluby dobrým prestupovým obdobím a ak by nadvázali, tak dominancia by tam mohla být či už zo strany Bayernu alebo Realu. Určitě, určitě. Protože nejsou na vrchole ani jeden klub, ale smerují tam. Souhlas. Autobus s hráči Benfiky napadli fanoušci. Benfice první místo po 3měsíční pauze zaviněné karanténou nevyšel a po bezbrankové remíze promarnili šanci odskočit na prvním místě tabulky. Portu, který byl asi v tu dobu druhý. Utkání se hrálo bez diváků a k útoku na autobus došlo na dálnici cestou zpátky do tréninkového centra. Pro Němce Vígla, kterého střepy z okna lehce poranili v obličeji, šlo o nepříjemné déjà vu. Před 3 lety byl coby hráč Dortmundu v autobuse Borussie, jenž se stal cestou na zápas Ligy mistrů terčem bombového útoku. Tohle už je hodně za hranou. Házet na autobus kamení a nepřemýšlet, že někdo může přijít ke zranění, tohle nemohli udělat opravdoví fanoušci Benfiky. To asi byl, asi to říkal právě ten Vígl, pokud to chápu správně. Vedení Benfiky, která vede ligu jen o skóre, útok odsoudilo. Vyzýváme úřady, aby při hledání viníků, kteří mají na svědomí tento kriminální čin, vyvinuli maximální úsilí. Můžeme jim slíbit, že jim s vyšetřováním maximálně pomůžeme. Uvedl obhájce titulu v prohlášení, respektive tohle bylo prohlášení vedení klubu. Navíc nezůstalo pouze u napadení autobusu, příznivci také posprejovali výhruškami domy několika hráčů. Ale prostě banda. No prostě retardní, no. Co tam budeme více rozoberat. No. To je prostě úplně takový ty lidi bez mozku. No, žádný kritický myšlení, respektive žádný, vůbec žádný myšlení, nejenom kritický. To je prostě úplně, víš co, toto jsou jenom prostě takový ty lidi z hospody, co prostě chodí každý den chlastat. Neví ani vlastně, co mají dělat, vlastně ani neví, proč tady jsou na tom světě a jakože jsou tady a jsou nasraný sami na sebe. Mají problém sami se sebou, tak si ten problém řeší někde jinde.
A nevím, pičovina, to je prostě, víš, to, něco tak, takovéto lidi by potřebovali, ty vole, rozkopat hlavu úplně. Mm. Víš, aby si uvědomili, že... Ani to by jim nepomohlo, podle mě, ani, ale to ani okay. To ne, ani to ne. Možná podle mě už jim tu hlavu rozkopali. No, takže to je prostě... Pro mě to jsou úplně zbyteční lidi, kdyby to nebyli, jak mi to je jedno. Víš, čím víc takovýchto lidí, čím... Potom se ty fanoušci samozřejmě dávají do jednoho pytle. To je něco, co mně se stalo, když jsem mluvil o fanoušcích Slávě, jak bučili na to Lukaka. Jo, to si pamätám. Víš, ty máš vždycky... tam povedal, že celá tribuna něco, alebo také. Jo. A já jsem tam právě řekl, že jsou jako neandertálci, což si samozřejmě vzali osobně jako nějaký jakože fanoušci, jakože vlastně jako většina. Ale ono, tahle část fanoušku Benfiky, která to udělala, tak to jsou prostě domorodci. To ani nejsou pro mě, víš, že co s taky, to je, víš, jakože co s těma, co s takovýma okay. lidma. A samozřejmě, že to není většina, drtivá většina jich, těch fanoušků, který normálně chodí na stadion, fandí a podporují ten klub, tak jsou normální lidi. Ale co s takovýma lidma, když ty píčo ještě jsou první, kámo, já neřeknu, takhle, i kdyby se stupovali, tak je to totální sračka, ale kurva, proč budeš... Mě prostě tohle jakoby, já tohle jako nezvládám, já nedávám to, když ještě jsou první, kámo, to je jako, že oni remízovali jeden vymrdaný zápas a oni jdou házet kamení na jejich autobus, aby prostě se těm hráčům něco stalo. Ty vole, víš, takového člověka bych vzal, položil na zem a koněm bych na něm jezdil celý den, bych po něm skákal. No pekně. Ne, víš, toto je prostě fakt odpad a já takový to lidi jakože bez mozku jako nezvládám a vždycky se pak rozvášním, vždycky jsem pak nasranej a řeknu něco, čeho pak A potom pak ty vyzeráš jako bez mozku. No, právě. Takže prostě, okay. Je potřeba u toho prostě trošku přemýšlet, nedělat takovéto věci, samozřejmě takovýhle lidi ani neposlouchají naše podcasty, takže vlastně není potřeba ani k tomu mluvit. Pochybuju, že někdo s takovouhle hlavou by si poslechl náš podcast. Ok, doufáme. Či? No doufám. No doufám, že i to jako já doufám, že spíš to poslouchají, protože třeba se uvědomí, ale... No, ale... to ně hrozí. No, takže tak. Icardi, vlastně to jsme už trochu aj začali, že Icardi definitivně prestoupil do PSG. To se vlastně dohodlo s Interom Miláno, byla tam výkupka na 70 milionů s tím, že vraj údajně došlo k znížení ceny na 60. No a v sezóně 19-20, vlastně můžeme povedať, že definitivně, co se Francouzska týká, OK. Strelil Icardi za PSG 20 gólov v 31 zápasoch vo všetkých súťažiach. Paris Saint-Germain je potešený, že môže oznámiť podpis riadnej zmluvy s Maurom Icardim po jeho hosťovaní z Interu v sezóne 19-20. Uviedol francúzsky klub vo vyhlásení. To asi k tomu stačí. Niečo sme asi očakávali vzhľadom na výkony Icardiho, vzhľadom na to, že Cavani na 99% odchádza, čiže asi nič také, čo by sa neočakávalo. Ale 60 miliónov je také, že OK, PSG dokáže dať veľké čiastky za hráčov, boli sme toho svedkami, ale je fajn podľa mňa vidieť, že ten klub to ho kúpil. Uh-huh. 60 miliónov v dnešnej dobe je dosť peňazí, ale možno to bude také, že keď sa tento prestup udial, že sa udejú aj tie ďalšie. Že to nebude tak nejako brzdené, vieš, tou krízou, ktorá je vo svete. A za mě naprosto pochopitelný přestup, který naprosto po všech stránkách dává smysl. Jo, jasné, tu není o čom. Vynikající fotbalista, měl velice dobrý výkony, byl to jeho první rok, vlastně dlouhou dobu i tam se hádal, takže ani nevím, jak trénoval, v jaký byl kondici a tak. Mm-hmm. V Paříži okamžitě se chytil, hrál skvěle, plus tam měl konkurenci Cavaniho, letos bude mít, nebo další sezonu bude mít mnohem jistější pozici, bude prostě jasná jednička. A za mě super, začátku 60 milionů, krásný. No ale víš, ale už se ty prachy z toho PSG nějako zase posunuli někde jinde. Už jich má Inter. Víš, ten může nějako s nimi majstrovat a tak, že možná to nebude také nudné leto, jako jsme si mysleli. OK, čiastky budou nižší, ale prestupy se dělat asi budou. Uvidíme. Aspoň já tak doufám, že tímto prestupem se to stane. Jo, snad jo, já bych chtěl, aby se takhle něco dělo, aspoň my budeme mít o čem kecat, že jo. No právě. Takže bylo by to fajn, ať můžeme podcastovat o přestupech pravidelně, no. Hasenhüttl prodloužil smlouvu v Southamptonu. Rakouský manažer Ralf Hasenhüttl
bude i nadále působit na lavice anglického Southamptonu. S klubem se dohodl na prodloužení smlouvy do roku 2024. Southampton vede od prosince 2018, kdy ve funkci vystřídal Marka Hughese. Podepsat novou smlouvu pro mě bylo snadné rozhodnutí. Vytvořil jsem si ke klubu a lidem v něm úžasné vztahy, stejně tak s fanoušky. S vedením zastáváme stejnou filozofii a to je důvod, proč chci pokračovat. Je to pro mě důležitý krok v kariéře. Věřím, že společně prožijeme mnoho úspěšných chvil. Se Southamptonem je momentálně v Premier League na 14. místě se 7-bodovým náskokem na sestupový příčky. A celkově si vede jako reálně relativně dobře. Předtím vedl Lipsko, což ne možná úplně všichni fanoušci budou vědět. A dařilo se mu. Jenomže odešel vlastně kvůli tomu, že podepsal Nagelsmana. Tak i přesto odešel z Lipska, ne že by ho vyhodili, ale kvůli tomu, že zkrátka podepsali Nagelsmana, viděli v něm větší potenciál, tak dostal přednost on. Takže to nebyl takový ten klasický vyhazov, že někdo končí, ale bylo to stylem, že našli jsme top trenéra a chceme tam od příští sezóny jeho, takže proto vlastně skončil v Lipsku a šel potom do Southamptonu. No. Každopádně, sleduješ takhle občas, nebo jaký máš ty třeba názor na jeho práci? Víš, že já jsem se právě chtěl pozastavit na tou zmluvou, či je to možno... Najprv ma napadlo, že prečo mu dali zmluvu teraz, keď sa nehraje. Vieš, že prostě však oni můžou reálně zostupit. To bylo také prvé, čo mi napadlo, ale druhá věc, čo mi napadla, že vlastně teraz sa budou ty ligy akože prelínať, skončí jedna, začne druhá. A či by právě ten vyhadzov a zmena trenéra nebola ještě horším riešením. Za mě jako v žádném případě bych Hasenhüttla nevyhodil ze Southamptonu. Za mě to je trenér s jasnou filozofií. Ale veš, nevím, že jakože vyhodí, ale jdeme to, že prvé, co mi napadlo hneď, keď si to povedal, hovorím, že proč mu dali zmluvu teraz. Hele, za mě tohle je úplně jiný případ. Protože není to, je to úplně něco jiného než Solskjær, je to úplně něco jiného než Flick podepisoval v Bayernu, něco jiného ale... než v minulosti podepisoval Solari v Realu. Hasenhüttl už za mě dokázal Southamptonu, že je trenér, který je dostatečně kvalitní pro ten klub. A za mě jenom to, že mu dali tu smlouvu, tak mu vlastně ukazují další jako extra důvěru. A za mě, já jakože naprosto jsem, jednoznačně bych udělal to stejný být v pozici Southamptonu. No, povídej, co chtěl říct. Já jakože nevravím, že to bylo zlé rozhodnutí alebo něco, ale jako prvá myšlenka, co mi napadla, že proč mu dali smlouvu teraz. Víš, jakože skončí sezóna a můžeme něco, ale potom jsem si vlastně uvědomil, že keď se budou sezóny akože prelínať mezi sebou, tak odvolávat trenéra podle mě po neúspěšnej této sezóně, rýchlo urobiť zmenu, priviesť druhého manažéra, má tam nějaké možno 2 týždne pauzu, bude možno ještě horšie a likvidačnejšie pre tie kluby. Souhlas. Ta pauza vlastně teďka byla. Díky karanténě teďka byla ta pauza a my teďka za sebou máme tu pauzu. Hele, já osobně bych Hasenhüttla nevyhodil ani kdyby sestoupili. Já osobně bych ho tam nechal i v momentě, kdyby sestoupili, protože za mě Southampton, my si všichni pamatujeme Southampton jako klub, který prostě vychoval, víš co, Lallana, Volkota, Bale, potom druhá generace byly, ne co vychoval, ale co vlastně koupil hráče, potom draze prodal, víš co, Mane, Lovren, no prostě polka Liverpool. Ale prostě bylo tam těch hráčů fakt jako hodně. A Klein. Tak. A my si takhle pamatujeme jakoby ty hráče, jenomže Southampton už dlouho takhle nikoho nevychoval. Už v té akademii už to tak neroste. My si pamatujeme tu dobu, kdy byl ještě WordPress mladý kluk. Jemu je reálně teďka 26. Víš? A my si ho pamatujeme jako ještě mladýho talenta. A ta doba Southamptonu už je trošku pryč, oni opustili. Já jsem nedávno i poslouchal jsem právě podcast o Southamptonu zrovna. A hodně tam byly takové ty zákulisní věci a bavili se tam hodně o tom, že oni změnili lidi ve vedení. Že co se týče vedení akademie, už před několika lety, takže právě ta generace jako Bale, Volkot a tak dále, tak... Já si nepamatuju jméno toho člověka, který jako byl tehdy šéfem akademie, ale on odešel do FA a odešel pomáhat anglickému fotbalu, jenomže prej, nevím jestli před letošní sezónou, to si teďka úplně nepamatuju, nebo během teďka té karantény se vrátil zpátky do Southamptonu, ten týpek. Ten,
A takže teďka znova by se znova měla teoreticky nastartovat nějakým způsobem Akademie Southamptonu, protože to není tím, že Akademie Southamptonu byla něčím speciální. Ty lidi, kteří tam pracovali, byli speciální. Ta jejich vlastně filozofie byla speciální a díky tomu ty hráči potom rostli. A něco podobného teoreticky, samozřejmě, je to návrat, nemusí se to tomu týpkovi povést znova, a mě štve, že jsem si nezapamatoval to jméno, tyvo. Ale tohle je něco, co si myslím, že by jako teoreticky mohlo jako nějakým způsobem pomoct. A teď k čemu jsem chtěl dojít. Jo, ale co se týče jako toho Hasenhüttla, tak za mě on je trenér, který dokáže, pokud někdo, tak Southampton on dokáže dovést jako nahoru. Já si myslím, že on, kdyby měl lepší hráče, kvalitativně lepší, tak dokáže ten tým posunout hodně nahoru. Ono, tam byla i nějaká statistika, že Southampton je nejhorší snad, nebo jeden z nejhorších, co se týče ztráty míče. To znamená, že hráči hrozně moc kazí přihrávky. Že tam mají fakt jako velký procento, kdy kazí přihrávky. A tohle je právě point, kde se bavíš o té kvalitě těch hráčů. Jestli dovedou se rozhodnout ve správnou chvíli, jestli dovedou dát tu správnou přihrávku, kterou mají, tím správným směrem a tak dále. A to je o kvalitě hráčů. To je o tom přemýšlení v té sekundě, jak to udělají ty fotbalisti. A naopak oni víš co, oni vysoko presují, takže jsou asi v top 6 nebo v top 8, co se týče získaných míčů. A třeba Højbjerg je úplně nejlepší z celé ligy, co se týče získaných míčů. Jo, to jsou asi taky věci, co podle mě nikdo jako moc neví. A Højbjerg je prostě, no, bezkrátce nejlepší v získaných míčích celé ligy, ale zároveň jako u něj bys to ani nečekal, protože on je braný jako kreativní hráč hodně. No právě. Víš, ale on jakože má prostě lepší statistiky i než kdokoliv jiný v tomhle. Takže by the way, jemu končí smlouva po příští sezóně. Jo, Højbjergovi. Takže taky další otázka. Takže těch informací tam fakt bylo hodně. Já jsem se o tom nebo nebavil, ale poslouchal jsem to asi hodinu. No. A poslouchal jsem to asi hodinu a právě se tam i řešilo, že jo, co se stane, když odejde Højbjerg, protože má smlouvu do příští sezóny a reálně chtějí ho týmy, že jo, protože s těma výkonama, jaký předvádí, je tam momentálně kapitán. 24 roku má. No, takže jako určitě by to byl skvělý nákup jeho on konkrétně. Ale právě řešilo se tam hodně, že ten Hasenhüttl není to úplně ideální z jeho strany a oni ho tam i tak jako trošku kritizovali, ale já jsem s tím úplně jakože nesouhlasil, protože mě si jeho práce hodně líbí. A myslím si, že v momentě, kdyby právě trošku přišli takový ty hráči ve stylu Mané, víš, a tyhle typy hráčů, který stojí méně peněz, ale jsou koncepčně naprosto přesně vybraný do toho týmu a dokážou nějakým způsobem individuálně udělat rozdíl. Tak Hasenhüttl je vlastně Rakušan, tak on tam může možno nějaké ty linky prepojit s nějakými tými rakouskými scoutmi, víš? Jo, a nemusí být konkrétně Rakousko, jakože to je jedno, odkud ty hráči budou, ale primárně ten point si myslím, že on je správný manažer na to, aby v klubu působil dlouhodobě. To není trenér, který ti za rok něco změní. Pokud někdo mi připomíná Klopa, tak je to právě on. Mě připomíná Wagner. Kámo, Wagner taky, ale to bylo myslené výzorovo. jo, ale Wagner taky, on má taky podobný styl, ale ne tolik. Jo. On se tý myšlenky tolik nedržel, ale byl nejblíž, dokud nepřišel Hasenhüttl do Anglie. A za mě on je nejvíc Klop, kromě Klopa. Takže tak asi no. Ale jako zároveň je zase, co se týče herního stylu, tak je takovej. Ale pokud se bavíme, tak Klopp je zase víc jako friendly, že Hasenhüttl je fakt šéf. Fakt takovej trošku odtažitej, zatímco Klopp je takovej kamarád, ale zároveň taky šéf. Takže jako víš, jako mentálně je to trošku něco jiného, ale co se týče herního stylu, tak je to hodně, hodně podobný. OK, to všetko pre mňa ako nové informácie, to som aj rád, že si mi to povedal, to ako ani šajnu nemám. Ja som tu pozeral asi 20 minút alebo 10 minút na Transfer Market a je tu úplná pravda, že vlastne tu odchovancov moc nemajú a odchovanec, keď tu je nejaký mladý, tak to je vlastne Michael Obafemi, útočník 19-ročný, ktorý strieda, má 15 zápasov, ale nejakých 500 minút a inak tu není absolútne nikto. Já jsem si to ani nezjišťoval, jakoby už jsem to pak jako nedohledával, ale vím, jo, ale pozera na ten tým, jakože nie je tu veľa nějakých těch mladých hráčů, odchovanců.
Ale mají jako mladý tým. Právě nemají přitom jako špatný právě hráč. Jsou tam právě hráči jako Bertrand, Redmond, právě ten Højbjerg, že jo, WordPress je tam, takže oni mají jakože zajímavý hráče. Je tam Ings, že jo. Danny Ings je asi tam dost podstatný. Takže oni mají jako zajímavý hráče, ale nějak tak jako musí si to prostě sednout z toho pohledu, že chybí tam podle mě pár malých kousků, 3-4 hráči, aby se to posunulo do top desítky. Mhm. Tak. Můžeme asi další. Každopádně. No, okay. No, jenom jsem to chtěl shrnout, že jako s tím podpisem smlouvy naprosto souhlasím a udělal bych to stejný, jenom jakože. Jo, jo, akože ja vravím, že najprv mi to bolo také, že čo, že prečo mu dali zmluvu, potom si povedal, že je to asi fajn. A všeobecne si asi myslím, že veľa zmien trénerov by nemalo nastať asi ani. Ale vieme, ako to chodí vo futbale, to je ďalšia vec. Jo, záleží jak kde, no. Lebo už menil by si trénera reálne po sezóne, keby skončíš 6, 7, vieš, a ten, čo tam príde za mesiac, čo tam zmení, no podľa mňa nič, no. Jako menil. Ono záleží za jakých podmínek, kdo je k dispozici, ten trenér, jaký, co tam předved. Víš, jakože pokud to fakt jako nejsem spokojený s tím, co ten trenér předved a ani do budoucna nevidím nějaký potenciál, tak bych ho změnil úplně v pohodě, pokud samozřejmě je varianta, ve který vidím dlouhodobý potenciál. Není to někdo, že si řeknu, nedaří se nám a vemu trenéra, protože potřebuji něco změnit. Pokud v tom trenérovi novým vidím dlouhodobý potenciál, a v tom současným nevidím dlouhodobý potenciál. Jo, a tak už ho mohli vyhodit teraz, víš. No to určitě. Keď ho neviděli potenciál. Chápeš ma? No, jo. Ale jako nerozděloval bych to na to, že teďka jako bych za žádnou cenu nevyhodil trenéra. To určitě jo. Ale nedělal bych to tak, že prostě vyhodíme trenéra a uvidíme, co se stane. Musí to tam být prostě připravený. No. Mm-hmm. Ale v pozici Southamptona no chance. A za mě a i z pozici Hasenhutla bych neodcházel ze Southamptonu, protože on právě, si myslím, že on tam bude třeba ještě 2-3 roky klidně. Ok. Víš, a že právě potom on může jít do toho většího klubu, protože já reálně v něm vidím potenciál, že by mohl jít do většího klubu. Víš, neříkám, že půjde trénovat Chelsea, ale myslím si, že by klidně postupně třeba mohl jít trénovat Wolves, pokud tam samozřejmě budou měnit trenéra. A zase by se posunul dál jejich trenér. Ale s trenérem odjíždí z Wolves a víš, kolik hráčů. No já vím. Vím, že jo. Ale Wolves je zase takový ambiciózní klub, který už má. Já Southampton beru jako klub s koncepcí. Víš, a proto jsem hledal nějaký klub s koncepcí, který je ale o level výš. Jo, k Wolves určitě. Takže dlouhodobě v něm vidím jakože určitě potenciál. No. Trenér Atalanty, teraz nemôžem zomrieť, mám ešte veľa práce. Gasperini sa už začiatkom marca nakazil koronavírom, zistil to ale až pri aktuálnych testoch medzi hráčmi a členmi realizačných tímov v talianských kluboch, pri ktorých sa objavili v Gasperiniho tele protilátky. V dobe ochorenia Gasperini testovaný nebol, pretože nemal horúčku, čo bola v tej dobe jedna z podmienok k odberu vzorky. Deň pred zápasom Ligy majstrov proti Valencii 10. marca mi prišlo zle. Ďalšie dve noci som vôbec nespal, nemal som síce horúčku, ale prišlo mi, ako keby som mal 40. Práve duel s Valenciou sa spätne považuje za katalizátor epidémie koronavíru v Lombardii, ktorá sa stala najhoršie zasiahnutým regiónom v Taliansku. Pred 10 dňami testy na protilátky potvrdili, že som mal COVID-19. Mám síce protilátky v krvi, ale neznamená to, že som úplne imúnny, dodal Gasperini. Taliansky tréner priznal, že mal v čase zdravotných ťažkostí veľké obavy. Každé 2 minúty sme počuli sirény sanitiek, pretože naše športové centrum v Bergame je nedaleko nemocnice. Bolo to ako vo vojnovej zóne. Hovoril som si, že čo ak bude musieť ísť do nemocnice. Teraz nemôžem zomrieť, mám ešte veľa práce. Gasperini na severe Talianska pôsobil od roku 2016, viedol napríklad Palermo, Janov alebo Crotone. V Atalante má bilanciu 174 zápasov, 89 výhier a 42 prehier. No a všetci vieme, kde je Atalanta teraz. Opäť mieria do Ligy majstrov a sú na tom brutálne dobré, majú fakt zaujímavý tým. Super, a frajer, ty vole, jak tam jsem dal výrozhovor, že nemůžu umřít, mám veľa práce. No má, tak on akože píše históriu za Talantu, vieš. No jasně, ale víš, že zabiják, jak to tam takto zandá v 60 voletech. Jo, jo. Týpek. Takže, jakože určitě. Ako, hlavně, jak se uzdraví. Povedať, no. Prosím? Nevím, co k tomu povedať, no viacej. No asi nic, jakože ať se uzdraví a za Talantou dělá fantastickou práci, tak jenom ať v tom pokračuje. Jo, jako určitě, ty 2 roky, čo má Talanta, to je neskutočné. Souhlas, to je. Ale už sme to rozoberali, že ten útok majú trochu prestarnutý, práve tí kľúčoví hráči. Uh-huh, uh-huh. A že
to bude zaujímavé sledovať, pretože Iličič má myslím 32, 33 a aj tí zvyšní hráči, čo tam sú, sú už takí, že to sme ku 30-ke, no. No. Takže máš true. Máš true, já se schválně podívám právě na ty hráče tady jenom kolik jim je, aby jsme úplně... No, Zapata 29. Jo. A Iličič 32 dokonce. A Muriel 29. A veš, celý ten tým je postavený skoro vysloveně na nich. No jasně, no. Si pojďme statistiky, kdo kolik dává gólu. A keď se pozrieš, tak všeobecně ten tým prostě, tam nemáš nějakých veľa mladíkov. No paradoxně ten nejstarší Iličič má nejlepší statistiky, no. No, tak ale má brutální statistiky, to je. Má, Muriel má 14 gólů, Iličič 20, ale má 14 gólů, 0 asistencí. Iličič má 21 gólů, 9 asistencí, to je hovado, tyvo. A Zapata 12 gólů, 7 asistencí, no. Tyfa, ten Iličič je jinde, no. Tam jako to bude složitý něco takového, ale tak jako letos, já bych to osobně ještě prostě neřešil. Víš, že Iličiče, samozřejmě nebudeš ho prodávat. První, co mě napadlo, tak Iličiče prodat, protože je nejstarší, ale v momentě, kdy je z nich nejlepší, tak nejseš Magor, abys ho prodával, že jo? No jasné. Ale a keď si pleš na odchody, tak jim právě odišel ten Kulusevský, víš, on sice hostoval v Parme, jakože nehral tam, ale jakože byl to mladý hráč potenciál. Kessi, tiež není nějaký dětko. Krišante, myslím si, že tiež není nějaký 25, víš. Že jim dost takých mladých hráčů celkom odišlo. Jako jo, oni tady mají prostě i ten, když se podívám na nejdražší hráče, víš, tak Martin Deron, defenzivní záložník, že jo, 29. Remo Fleuer, taky 28 je, tam aspoň ten levej back, ten Robin Gosens, ten má aspoň 25, že v pohodě. Je tady Palašič z Chelsea, tomu je taky 25. Jako mají tady nějaký hráče, Kastaně mu je 24, takže jakože jo. Ale ta ofenzíva, to gro toho týmu, čo to robí ten tým, jakože... Je stará prostě. No, určitě, no. Když se podíváš, kámo, tak i ten, že jo. Pak další důležitý, jakože hráč pro ně, tak je Papu Gomez ještě. Tak tomu je 32, že jo. Takzvaný late bloomery, všetci hvězdě na konci kariéry. Takže jakože je tam určitě práce. Spoustu práce, ale... Víš co, Atalanta není podle mě klub, který nějak dlouhodobě by měl, víš, že oni teďka si podle mě užijou pár let. Jo. A myslím si, že další 3 roky a pak půjdou do nějakého toho průměru zase. Určitě to taky jen jakože výstřel. Jo. Že tady ono těžko, samozřejmě z nějakého koncepčního pohledu, tak já bych pár hráčů jakoby určitě vyměnil. Víš, třeba v momentě, kdy postupně bych určitě se pokusil udělat tu proměnu, víš, prodal nějakého třeba z těch středních záložníků, jednoho z nich dvou, víš. Pokusil se možná zpeněžit jednoho z dvojce Muriel Zapata. Jednoho z nich se pokusit zpeněžit a vzít tam někoho fakt mladýho, komu bude třeba... Tak Zapatu by minulého roku ještě zpeněžili, toho roku... Právě no. A víš, jim je 29, jsou otázka jako na zpeněžení furt. Jako Zapata má furt hodnotu 36 mega, to je raketa. Pokud on by se podařil nějakým způsobem jakoby zpeněžit za nějaký peníze a vzal se tam někdo, víš co, 20-letej, furt tam, víš co, furt tam budeš mít právě Iličiče, Muriela a Papu Gomeze, takže máš tam furt dost možností a potom k ním bys tam měl někoho mladýho, někoho do zálohy mladýho, šikovného, no, takže... Ale na to, že... No? Na to, že Atalanta prostě jakože boli v sezóně 14-15 17. Potom boli 13. tak posledné 4 roky jsou vlastně 4. 7. 3. 4. čiže robí to dobré asi, no. Ne, určitě to robí skvěle. Ale oni právě měli tu generaci, že měli dobrou prostě generaci, že těm hráčům bylo okolo těch 27, víš co? Prostě jim to sedlo, no. No a jim to sedlo a teďka jedou tu generaci a pojedou jí třeba další 2-3 roky ještě. Jo. Otázka, ale co vlastně, pak, no. Pak ale vlastně jsou hore, odkedy tam přišel Gasperini. To třeba vyzdvihnout tu práci, kterou tam urobil. Určitě. Takže pak jenom otázka, jak na to dokážou navázat. Že tak, no. Máme asi všechno, ne? Jo. Tak jo. Tak pro dnešek všechno. Dejte nám, připomínám do komentářů, vidět, jak vás to baví. A takhle na tu kameru.
Je to trošku něco jiného. Já jsem sám zvědavý, jak to bude vypadat, protože nevíme. Já netuším, já doufám, že to nahrává stále a že to jede, no. Taky je dost možný, že to vydáme bez kamery, takže mluvíme celou dobu o kamery, můj nikdy nevíde. Uvidíme, ale jako pokusíme snad, jo. A jo. No, no tak. A doražte do uzavřené skupiny, kdo tam nejste. Dneska jdeme zase streamovat fotbalového manažera. Je nás tam přespadet, tak útočíme teďka na 60 lidí v uzavřené skupině. Jo. Tak vás tam rádi uvidíme. Já jdu Vilkovi nakopat prdel zase. No, nebudem se bránit. To nemáš ani jak, však vedu ligu okolik. No však pravím, že nebudem se bránit, protože je to tak. No, právě no. Dobré, hele, mějte se přesně tak, jak chcete. Vidíme se zase ve středu, nebo kdy u dalšího podcastu. Jo. Ahoj. Ahoj.